Konference Internet ve státní správě a samosprávě přilákala do kongresového centra ALDIS vrcholné politiky, zástupce státních orgánů a samosprávných celků, odborníky i dodavatele moderních technologií. Jsme se prezentovali informačním systémem pro řízení lidských zdrojů v cloudu. Tady ten informační systém pro řízení lidských zdrojů vlastně představuje vlastně zpracování mest, personální systém, docházkový systém, vzdělávání a podobně. Po dva dny se věnovali aktuálním otázkám souvisejícím s rozvojem státní správy, informačních technologií nebo programováním. Během dvou dnů se uskutečnilo na 250 odborných přednášek a prezentovalo se tady více jak 100 vystavovatelů. Konference Internet ve státní správě a samosprávě si vybudovala za dlouhou dobu své existence mezi návštěvníky velmi pevné postavení.